spermíky. Jak dlouho trval váš nejrychlejší pohlavní styk? A vy kolik? Já se vždycky jenom dotknu a už to jede. Tak ke mně. Nedějte mi ostudu, jo. Takže můžem. První otázka, jak se vám líbí festival? Super. Super? Super. Super. Druhá otázka, jak jste vydrželi nejdéle bez masturbace? Proto se ty holky zrušily. Dobrá otázka, že? Dobrá otázka. Nevím, to je den. Jeden ty den? Ty hovado! No, tak jeden, jeden den? Přišli jsme o kamaráda právě. A já i o kamarádku. A tady jo, jak dlouho? I týden. Týden, týden. OK, a jak dlouho jste vydrželi nejdéle bez pohlavního styku? Vydrželi nebo nikdo nechtěl s náma. Záleží. Roku. Tak a to jste... nebylo, že bych chtěla, oni nechtěli. Už jste někdy spolikala spermíky? Ne. Ne? Ne. Takže nikdo neví, jak chutnají, to je otázka pro holky. Marku, ty bys to mohl jít, vole. Klidně, ano, klidně. Marku, nestýd se. To bude jenom na Pornhubu srna. Tak a poslední otázka. Jak dlouho trval váš nejrychlejší pohlavní styk? Dvě minuty. Dvě minuty? To nebyla moje chyba, jo. Stopky nebyly. Rozhodně lepší výkon než ten můj. Tak jo, holky a kluci, mějte se hezký, díky. A vy kolik? Já? Jako můj asi tak 25 vteřin nejrychlejší. Ty vole, dobrý, ale jako... Já jsem vždycky...